Zvet je technika, která se používá v parteru. Útočník nasadí záběr horními končetinami na úrovni mezi pánví a dolními žebry. Důležité je mít volný záběr, tedy paže nataženy, kdy dochází k sevření soupeře. Útočník přechází přes soupeře do pozice, kdy má pravou nohu mezi nohama soupeře. Levá noha je vně a útočník zahajuje zvet a záklon, při kterém zvratem přehazuje soupeře přes sebe. Během toho se obrací čelem k žíněnce a útočník dopadá na lopatky nebo do polohy na břiše.